Modelování figurek vychází z principu základních tvarů. Když se podíváme na nějaký výtvor, tak zde potom rozeznáte ty jednotlivé tvary, o kterých budu mluvit. Ten zcela zásadní tvar je kulička. A kuličku uděláte tak, že si hmotu vezmete do dlaní, které dokonale propnete. To znamená, zde je potřeba dokonale natáhnout prsty i celou dlaň. Ne mít takto dlaň pobolenou, jako když tvarujeme knedlíky, ale dokonale napnutou. Tyto dvě dlaně dáme naproti sobě, hmotu mírně tlačíme a krouživými pohyby modelujeme kuličku. Takto. Kuličku lze modelovat i o hladkou, čistou podložku. Tímto způsobem. Z kuličky dále vychází důležitý tvar číslo 2 a to je váleček. Dopředu, dozadu, nataženou dlaní. A potom tvar číslo 3 a to je slza. Zvrátíme se znovu do kuličky, protože z kuličky ty další tvary vychází. Dáme si dlaň jednou hranou na stůl, mírně sklopíme, vytvoříme úhel asi 45 stupňů a pohybujeme dopředu a dozadu. Tím z kuličky uděláme takovou to kapku. Teď záleží na sklonu a dostaneme různě dlouhou kapku. A zde, když se podíváme, tak tu kapku můžeme rozeznat tady u ruky. A i celý tento tvar toho těla, toho kaktusu, je v podstatě kapka, která je nahoře. Není tolik špičatá a ten spodek je stlačený, aby byl rovný. U nosu vidíme taky kapku, ousy jsou taky kapka, klobouk nebo tato část je placka. Placka je v podstatě kulička, která je sploštěná a máme placku.